Dneska ráno jsme se probudili a hned jsme začali balit. Jedeme na další kemp. Takže dneska jsme se rozhodli, že budeme vlastně popojíždět kolem řeky Soča a večer si najdeme nějaký kemp. Je další sluneční den, takže je hodně hezky. Ano, je moc krásně. Auto už máme nabaleno. Vyjeli jsme se na výlet. A zatím najdeme kemp naše připody. Nabalit auto to už je. Vyjet na výlet, co teďka děláme. A poslední bod, ještě nemáme splněný, najít si večerní kemp. Sešli jsme k řece Soči až dolů a koupeme se. Máme flašky mezi kotinkou a proto tady chodíme. Tatínek musí být voto, protože má od babičky ceny věci a on si je nechce zničit. Tak se brodí. A hodně ho to bolí. Taky si chodíme pitíčka. Chodili jsme si tady, ale to zase je tím. Odjíždíme zase k jinému místu Soči. Jsme na další zastávce u velmi nebezpečného mostu. A most. Před náma jsou kopce obrostlé stromami. Tady je pastrina. Na cvrčku. Sofinka kroutí zadkem. Budeme tady dělat menší zastávku. Tatínkovi spadl tady chleba a ten chleba hodil tady a ten chleba poplul až tam a někde už je tam dál. To neříká. Ale. Na chvilku bude moři. A tatínek si vzal housku, ale snad, že nebude z ní taky lodička. A tak jak by tě opravdu spadla. Co ti to? Nechutná. A vám taky nic nechutná. No, já jsem to zkoušel. Aspoň, že tak. Mně se dneska líbilo to první místo na stavení. Tam to úzký? Vysočí. Tam se skoro nedá vůbec být, tak to je nejlepší. Ten most je krásný. A je tady krásný most. Jsou tady krásné hory a krásný malinký potůček, který se právě udělil od Soči. A tady si zase přidělíme. Jsou tady ve vodě krásné obrázky. Vzkaz pro babičku Aničku a pro babičku Soně a pro Heličku. Máme už pro ně taky nějaké kamínky. A ještě jednu zajímavou věc jsem vám zapomněla říct. Tady v okolí Soči se odehrávalo 14 bitev. V první světové válce. Černý kámen, růžový kámen a další šedý kámen, teda a šedý kámen, šedočerný. Na co tolik kamení? Domů! Ne, my si s tím budeme hrát, ale modrý si nechám domů a někomu to dám. A to je všechno, ještě tam máme nějaké kameny ve tvaru srdíček.
máme naše holky, otvůrky. Vydali jsme se na vodopád Boka. Je největší tady v okolí, ve Slovensku. Tady je. Vodopád Boka měří 106 metrů. Počkej, stůj! Maminka a Sovka už jsou brzy unaveni. Ještě nás čeká hodně dlouhá cesta. A až to je. Je přes velmi úzký most. Pod náma je řeka Soča. Stanovali jsme se na velmi hezkém místečku. Sice jsou tady kameny, ale nám to zase tak moc nevadí. Velmi blízko je tady hřiště. Hraje si tady velmi dost lidí. Promiň, tohle to škytat. Jdeme si zkouznout po školučce. Další je tady žebřík, houpačka a velká seď. Dá se chodit tady i tady. Ale hlavní a strnitelnější věc je toto. Pán tady ručně dělá plno košíků. Viděli jsme ho přitom. Všechny tyto on dělal ručně. Je to velká práce. A tady jde. Sofie, auto, pojď sem. Tady jde vidět ten pán, co to dělá. Tady je malinké posezení a vevnitř zákup pivo, šťůca a tak. Zavím, co si chce na zákup, vám ukážu a i dám k záchodu. Dám si záchody. Tady jsou záchody. Tak jsou sprchy. Když se přijde, tady odstavuje.
to tady moc hezké. Takže, je už vlastně 22 hodin a 30 minut, Aše. Už půjdeme spát. Sofinka se tady nadlabuje, já taky. Já jsem nenajezená. No a teďka tačka vlastně stíhá video rodinka. A mamka si čte. Tak těšíme se na zítřejší den. Půjdeme už spát. Takže dobrou noc.